skočila a tak už bydla dvě. Najednou tam přistával zajíček, ušáček. Zámečku, do tobě přebýval, do tobě přebývá. A takže se ty zajíša. Takže, když to odpoví, tak zajíša. Takže. Jdeme. Já myška hlavouka, já řepka kuníkovka, tak ona, on tam taky skočil a už tam byl či. Nebo tam šel. Kdo to je? Ne. Jaký má? Vlak. Vlak. A říká, co se najít v těch pomnicích. Takže už nemůžu. Oni. Tak já hopnu do toho zámečku. Tak. A už tam budeš ty. Tak pejvoček jsem tu sáček. Ale. Banda! Tak přišel medvěd. A co to má? Tak. Zámečku, kdo to je přebýval? Já myška hlabouka, já žebka kuňkouka, já zajíček u kšáček, já veček šedý poček, a kdo jsi ty? Já jsem medvěd. Jak se jmenuje? Nevím. Prostě no, tak já. A nejenom se žítě a vyspadne. A bládne. A nejenom se taká kůňkolka postavila. Všichni to je kopen. Kdo je končí. Přišel, tak ten se zvládá. A občas, ale jenom ještě popadalo. Já vím právě, že se snažím schovat a moc se mi to nedaří. Jestli se na to bude ještě chvilku věšit, tak to možná nějaký rupne. Bude to opravdový zkáza zámečku s divadlem. Terášku, to asi nemusíš všechno také stavit, bychom tady možná taky mohli být ještě hodně dlouho. Tady my si jako představíme, že všichni už jsou vzhůru. A nějaká písnička na závěr? No. Tak já to spolím. Ten proces toho rozbíjení a stavění je dost podobný. No tak co? A jak bude nějaká píseň na závěr? Veselá? Jo.